Takže tohle je ono, jo? Tohle je ono. Dejte mi tam prosím Assassin's Creed Odyssey, ať zase mě to jako nebrečí, že mám jinou kategorii. A... mám to dát do full screen nebo ne? Okej. Lurksiči, děkuju za donáto. Zdarec. To je všechno. Děkuju. Ahoj zdarec. Okej. Takže dámy a pánové, vychází novej Assassin's Creed. Což je definitivně... okej. A je to hra, o který nic nevím. Takže jako obvykle se můžete těšit na reakci, kdy detailně rozeberu všechny aspekty této hry, kterým vůbec nerozumím, ale perfektně je chápu. Takže jdem na to, jo. Let's see. Ano, hi YouTube, přesně. Mávejte ksichti. Titulky nějaký nejsou potřeba asi, že jo. They are heartless. Godless barbarians. Oh yeah, ty vole. They murder and kill blindly. Wow. Scar the lands of England. Lands they will never defend. Never love. The time has come to speak to them in a language they will understand. Assassin's Creed Valhalla, available holiday 2020. Takže léto konečně. Okej. Wow. A
Já jsem přesně čekal, kdy konečně přijde někdo s nějakým AAA titulem, nebo AAA titulem na léto, protože vlastně jediný, co vychází v létě, tak je Shadowlands. Klidně mě opravte. Toto je v Americe zima. Aha, dobře, omlouvám se. Takže toto to vyjde na Vánoce tím pádem. Cool. Cool, cool, cool. Tak tam bude těch titulů víc, no. Tam je Path of Exile 2 a spoustu jiných věcí ještě. No, jak se vám to líbí, čete? Jako teda musím si přiznat, že jestli k něčemu jsou ty AAA studia, tak to je přesně tohleto. To jsou takový ty momenty, kdy se člověk řekne yes. Prostě občas to má jako smysl. Toto to je fakt super, tyjo. To se mi hrozně líbilo. Já jsem teda z Vikingů, jako ze seriálu z Vikingů, viděl hrozně málo. A mám z toho teda hrozně podobný pocit. Toto se mi strašně líbí. Moc pěkný. Bylo by super, pokud by zase Ubisoft si vzal trochu ze všeho a udělal konečně nějakou hru, která je opravdu jako 18+, v tomhletom. Jakože teda Vikingové, to je přesně takový to téma, jako ženský a boje, ty vole, znásilňování, rabování, to je prostě super. A líbí se mi to. Nicméně teda budu trochu rezervovaný voleně gameplaye, no. Kdo tady v chatu hrál Unity, Odyssey, teda ne Unity, pardon, Odyssey a no, a ten druhý díl, ty vole. Ježišmarja, Odyssey a Origins, ano, přesně tak. Já teda jsem taky měl jako svůj fresher na hranejch a teda přiznám se, že to je přesně něco, co mě jako moc neoslovilo. Je to taková ta, jak to říct, no. Mně jakoby nevadí repetitivní gameplay, ale musí to být repetitivní gameplay, který podle mě je jako rewarding. A já prostě osobně jsem třeba u Origins měl veliký problém s tím, že všechny ty herní mechaniky mi přišly super, ale ta hra byla buď moc jednoduchá, nebo moc stejná, nebo prostě taková nějaká. Byla doba, já už jsem tady ten příběh vyprávěl, že jo. Assassin's Creed 2. Ezio, Auditore, da Firenze. AC2. Všichni jsme byli mladí, nebo většina z nás jsme byli mladí. A teďko tady byl nový titul. A kámo, zpracování, charaktery, hudba, všechno bylo naprosto perfektní. A všem nám bylo úplně jedno, že ve většině případů ten gameplay je akorát dojdi tamhle, udělej tohle a udělej tohleto 50krát za sebou. Nebo to možná přeháním třeba 5krát za sebou, aby to zase nebylo tak stejný. V tomhle tom mi prostě přišlo, že ten Assassin se pořád opakoval, ale potom na konci dne pak vyšel Black Flag. A já si úplně přesně pamatuju, jak jsem nadával jako blázen každý den, co jsem hrál Black Flag, že to je pořád to samý, že to je pořád do kolečka jedno a to samý. Ale stejně jsem ten Black Flag dohrál úplně celý na 100%. Takže já nevím, čím to prostě je. Ale mám takový prostě pocit, že jestli Ubisofti jsou v něčem dobrý, tak to je v dělání repetitivního kontentu, který je prostě zábavný. No tak let's go. Toto to je úžasný téma, Vikingové. Já jenom prostě pořád konečně čekám, kdy někoho nenapadne, ale někdo udělá zasazený Assassin's Creed do Koreje, Číny, Japonska a něčeho prostě podobného. Abychom tady měli prostě konečně taky pořádný AC v nějaký takové době. A nebo třeba, aby to bylo v aktuální době. Třeba 21. století, bylo by docela zajímavý. Ale uvidíme, no. Dobře, tak Čína už byla v Chronicles, to vím, no. Ale tak to neberu jako plnohodnotný Assassin's Creed, no. Black Flag byl jediný díl, který jsem dohrál, za mě to byl nejlepší díl té série. No s dvojkou je to pořád neporovnatelný a hlavně Black Flag je takový hodně speciální, no. Ale já nevím, no, mně prostě přišlo, že to bylo... Ono teda upřímně, ještě v té dvojce bylo mega důležitý to, že tam byl ten příběh zatím, že jo.
ten příběh, kdy jste odhalovali, jak to vlastně celý je s tím programem, který vás nahraje do toho světa vzpomínek prostě, že jo. Takže tam člověk objevoval a najednou to zjišťoval a potom mám pocit, že snad někdy na konci trojky to celý jako skončilo. Já jsem to zapomněl, trojku jsem taky dohrál celou, ale už jsem taky zapomněl, jak to tam přesně bylo. A pak najednou prostě to všechno jakoby šlo, Animus. A pak to všechno šlo jakoby vlastní cestou. Takže tohle to asi bude trošku něco jiného. Ale takovýhle trailer je třeba přesvědčil se to aspoň zahrát, jako. Vypadá to skvěle. Vypadá to fakt skvěle, no. No. Tak hodně štěstí, Ubisofte. Přesvědčte nás, ty vole.